Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Pokračujeme po dlouhé přestávce. A já opět nevím, co jsem chtěl dělat jako u každé série, kterou mám teďka rozehranou. Pravděpodobně jsem tady útočil na Marienburg. A na Gorsel zautočíme. My bychom mohli vzít rovnou i Marienburg, ale to je takový nájezd, který... Počkej, pobřežní sídla obsadit pro mě na přesně blablabla, jasně. To je takovej už docela dohloubky nájezd. Nevím, měli bychom se držet radši pobřeží. Takhle, náš tady... Je to ostrov? Není to ostrov, je to takový výběžek. Takový poloostrov spíš jenom. Je víceméně náš, respektive dělíme se o něj s... Jak se jmenujou? Vargové z Varga... Z Vargy. A naše vztahy se lepší. 6 na 10. Což snad se zrychlí, protože upřímně jsem teďka přemýšlel, že se mi nechce s nimi příliš bojovat, vzhledem k tomu, že by nás to strašně zdrželo v rozmachu tady na říšských územích. Takže si myslím, že by bylo fajn to nějak jako diplomaticky ošéfovat tady. Já jsem teda ovšem se svou veškerou armádou jedinou tady dělám nájezdy, což je sice fajn, ale není to fajn, protože je tady frakce Zimní zub, se kterou jsme ve válce. A která pokud vyšle armádu, tak je po nás. No, my jsme z Vargy tady ve dohodě o neútočení. Zkusíme obchodní dohodu, která zatím nepůjde. Tak, možná příští kolo, protože teďka kolo odklikneme, vzhledem k tomu, že nemáme už co dělat. A uvidíme, co bude příště. Marienburg vysílá své špehy do Gorselu. Se nás pokusí nějak zastavit, zpomalit, či dokonce nám úkladně zabít našeho skvělého vůdce. Jehož jméno jsem zapomněl. Wulfrika Poutníka. Půjdeme pochodovým postavením, ale radši tak nějak jako popůl. Tady je armáda Marienburgu, která dělá nájezd na nějaké sídlo. Ne, ono je v táboře. Jasně, no bychom mohli tady... Já jsem nechtěl? Počkej. Aha, dobře. Člověk se i po 110 hodinách učí nové věci a to, že double click na jakoukoliv jednotku na strategický mapě vyvolá diplomaci, dobrý. OK. Naše vztahy se zlepšují velice mírně. Pochybuji, že... Obchodní dohoda projde, neprojde, nevadí, kupovat nic nebudu, verbovat taky ne, pokračujeme dále. Já mám tady nějakou, tady je taková menší, ale vidíte, to vyslal špeha. S armádou se stáhl, což je dobře, s tou svojí armádou nám nemůže ublížit, může pouze pozorovat naše běsnění a řádění. Neúspěch, aha, výborně. Arktická noc, obrana v boji zblízka pro všechny marodéry, výborně. My tady máme Styrkara Trhače, který buduje novou armádu. Buduje, no, někdy vybuduje možná. Můžeme už dosáhnout na Gorsel, můžeme. Na něj taky teda zaútočíme. Automaticky to vyřešíme. Rozhodné vítězství. Tak. A vykradem to. Výborně. To je přesně ono. A my se vrátíme, vezmeme to přes Dietershafen, který taky vyplníme ještě jednou. A půjdeme dál. Našetříme trošku prechů. Vylevlujeme a... Jak jsme tady na tom? Obrana při boji zblízka, jasně, to je všechno jeho...
Berserkry, OK, boží oko, síla zbraní při útoku. Dobře, ale to je jenom jeho. Válečního koně bychom mohli dát, příjmy splenění sídel, růst, nejsme v provinci teďka, čelní útok, je to jeho, tady jsou kopíníci, těch máme nějaký. Marderské kopíníky, proti velkému cíli, no, proti lidem, lidé těch velkých cílů zase nemají, aspoň teďka minimálně. Zvedneme si trošku tu úroveň té kořisti, to bude určitě stát za to. A díky tomu můžeme teda začít trošku se tady, si to tady vylepšovat. Pevnost osudu je tak na hranici, jednak z Vargy, jednak s těmi zelenými kůžemi, takže její posádka musí být na tom velmi dobře. A Vozataj, marodéři, co můžeme ještě vylepšit? Můžeme ještě vylepšit, tady potřebuju hrčířské pece skázonostné, což jsou tyhle, dobře. Já si myslím, že šampiony teďka ještě úplně nepotřebujeme, já si vystačíme s berserkrama, s marodérama, s těma lovcema. Potřebujeme lovci, jízdní marodéři, vrhací sekery. Co je Vozataj? Co tady? Co postavíme? Takhle, otázka, co postavíme tady. Ten růst by nebyl špatný. Skrýš kožešin. Mějme na paměti, že můžeme stavět víceméně jenom tyhle ty budovy, které dosahují úrovně 3. Takže tady bychom, tady z verbování asi nic úplně, tady taky nic, tady taky. Takže jedna z těchto dvou budov, oni to mají docela jednoduchý, ta Norska. Růst. Růst přebytku. Generované příjmy 100, 200, 300, ale tady něco ještě dává. Příjmy z nájezdů a plnění sídel, to je docela pěkný. Ten růst taky není špatný určitě. Náklady pro na udržování pro všechna vojska minus 1%, no to je fakt. To není moc peněz, náklady na udržování vojska, to je 28 zlaťáků, no. To je výborný. Z nájezdy moc neděláme, stovka k dobru je stovka k dobru. Z hlediska toho příjmu, že budeme moct postavit třeba regiment nebo dva. Dobrý, já to beru, ale já to vezmu tohle z toho. Se tam postavíme to druhý a zatím to necháme takhle. Necháme to nebo budeme vylepšovat? Já přemýšlím, že si budu nechávat nějakou finanční rezervu s nima v rámci jakoby toho, že budu chtít rychle naverbovat armádu, která bude schopna zasáhnout. Tady bychom mohli postavit nějakou pěchotu, jakou jízdu, nějaké rychlé jednotky. To znamená váleční psy, kavalérie, marodérský vozataje a obry. Ale tohle to bychom tady mohli vylepšit takhle. Žádný věci jsme nezískali, že jo? Dobře, tady můžu stavit co? Jo, to je ten Fjord trolley, tady můžu postavit maximálně tohle to nový. Počkej, to je jiná v provincie, OK, to je Bjornskej. Jo, to je tohle ten. A tohle to pevnost osudu je. To je tahle, OK. Takže můžeme stavit tady. Tady bychom mohli postavit teda tu ohradu pro koně, abychom mohli verbovat ty vozataje a tyhle ty srandy. Pak z hlediska, protože jestli z něho chci udělat nějakou akčnější jednotku, nebo akčnější armádu, takovou jakoby armádu,
rychlou. Jo, tady postavíme. Tak, bude stačit zatím fjord. Ve fjordu můžu stavět, upgradeovat tyhle ty budovy. Tohle to mi přidá co? Vozataj, válečný mamut. Kde můžu pak verbovat válečního mamuta, pro boha? Tady? Ne, kde můžu verbovat válečního mamuta? Tady. Tady. Jo, tady krutý mamut, válečný mamut. No co my musíme postavit v těch hlavních městech? To je teďka důležitý. Máme dvě hlavní města, co v nich musíme postavit? Musíme v nich postavit ty kotce válečných psů, doupě ledových trolů a totem chaosu. A jak jsme na tom? Takže to jsou 1, 2, 3 budovy. Dál to je všechno víceméně. Tohle to už mám postavený na ty šamany, že jo. Mám tady postavený, takže máme 3. Se nám jedno odemkne místo. Tady to trvá, tady přebytek 1 kolo, tady přebytek 7 kol, ty bláho. Tady budu muset upgradenout. Jo počkej, já to tady mám už tohle z toho. Aha. Tady budu muset upgradenout tohle a postavit tu druhou budovu na ten růst, protože tady je růst tragický. Aha. Dobrý. Uvidíme, kolik vyplníme z tohohle sídla. Můžu to... Ukáže se mi to. 594. Tady. To teda se nemůžu... možná příští kolo uvidíme. 9000. Kolik bychom měli z Marienburgu? 12000! Že bychom zautočili na Marienburg samotný? A jsou tam hradby, ale ta posádka není nikterak velká. To by nás mohlo... To je v pohodě, si myslím. Uvidíme. A je, ne, musíme domů. Tam je modrý zub. Zelený kůže se vylodili. No počkej. Oni to tady celý obsadili, toho jsem si vůbec nevšiml. Vargové se absolutně nebrání a oni pak zamíří na trolí fjord. Pobřežní nějakou stezkou. No jsou zelený kůže, ne? To jsou nějaký... trolové nebo... Ty kráso, musíme se vrátit. Potřebujeme... 202. Každým kolem by to mělo zrůstat, že? 12,6, to znamená... příští kolo to vybrakujeme. Přes příští až. A... tam by mohlo být tak přes 2,3 tisíce. Tady máme... tady máme, tady mám, sakra. Ty psy, kožený vlky, norskanští ledoví vlci, dlakovlk. Dlakovlk, to je nějaký hrdina, ale. OK. No jo. Co potřebuju na to? Tento prostý regiment zhrnul pouze v případě, že dokončíš odpověď. A musíme lovit ty nestůry. Na to teďka nemáme moc příležitost. Naverbujeme ještě, už naverbujeme, máme 3 možnosti za kolo. Ještě počkáme. Budeme verbovat stejně tak 2 kola maximálně. Vargové by měli dát dohromady armádu, protože tohle... Ne, s váma nechci. S váma chci obchodní dohodu. Odmítli. Dobrý. Nevadí, jdeme dál. Tak. Proč se to pohlo, ta kamera? Takhle. A dobrý, se to zase pohlo zpátky. Kde je ta jejich armáda? Šajt. Jakže mi to neukazuje pohyb té jejich armády tady? Mě trošku začíná vadit. Trošku hodně.
Vydáme se domů. Spíš teďka už. Čtrnáct set nestojí za to. What the fuck? Protože to hází takhle. Takhle úplně bokem, to nevím. Dobrý, ale tady musíme naverbovat teda armádu. Zatím to asi naverbujeme z lehkých jednotek. Aby jsme jich mohli mít co nejvíce. Jak se tady proměnila ta posádka, ještě neproměnila. Jak jsme na tom tady s obranou? Trollifjord bude mít malou obranu. Ten bude převálcovaný. Špatný. Vůbec nevidím tu armádu. A tady už ji vidím. Oh, shite. Jsem to říkal. Se vydá touhle stezkou, zautočí na Trollifjord. Zemětřesení. No do prkínka. Si dělaj srandu, ne? Takhle je to moc daleko, musíme to vzít tudyma. Tak. Naverbujeme další jednotky. Vidíme už něco, co on má. Troly samý. Slabé velení. To by nám mohlo hrát do karet, ovšem mají regeneraci. Bude to chtít naverbovat kopijníky. Heleme se, už tady máme jízdní marodéry s vracíma sekerama. Kdy mají výrazně no tady jsou výrazně lepší prostě. No, střeliva mají míň. Minimálně jako jenom o 10 slabší dostřel, ale myslím, že ty výhody daleko předčí ty nevýhody, taky ta údržba je dražší. Ale jo. Asi nějaký oštěpy ještě dáme. Dobrý. No, my je zaženeme. On sebere tohle, to bohužel o to přijdeme, to je jasný. Uvidíme aspoň, co má za armádu. 12. úroveň hrdina, no tak to bude masakr. 5 regimentů trolů. What the fuck, jeden... Jo, to jsou ledoví trolové, dobrý. Ještě má totálně vylevlený, no tak to je krása. Nějaká pěchota, tady jsou šampioni. To už jsou v podstatě jak válečníci chaosu. Nějaká pěchota, něco, vlci. Psi, vlci. A trolové, no jo. Okej. Bonus k šelním útoku plus 20% pro všechny armády všech frakcí. A sakra. By to bylo ideální. Zautočit do 5 kol jednak musím. Za 3 kola, aby se nám zmizelo tohle. Za 3 kola, ale do 5 kol. Protože do 5 kol budu v mínusu.
No, vylepšíme asi teda tu kavalérii, vzhledem k tomu, že se na ní teďka budeme soustředit, tak to by taky nebylo špatný. Ta vitalita pro ty pěchotní jednotky taky určitě bude fajn. To oni mají dobrý ty technologie, no. Takový hodně, že řekněme straightforward, že to je všechno přímý ty technologie. Žádný nepřímý oprus. Já jsem se bál útoku tady z východu a on přišel ze severu a v podstatě ze západu teďka. Že jsem se chtěl kouknout na diplomaci, ale tam se asi nic moc nezmění. My teďka ztratíme bohužel teda přehled. Naše šance je možná je přepadnout. Jo, stáda mě nezajímají teďka. Naše možnost jediná je přepad. Bohužel to vzhledem tomu, že se vydal sem, což mě trošku vadí, doufal jsem, že se vydá sem. Tady bychom ho mohli odrazit. Já se teďka ale bojím vydat sem, protože jakmile se sem vydám, tak on může zaútočit na tu armádu, no. Já bych mohl leda tak tábor nájezdníků. Jaký je rozdíl tábora nájezdníků a nájezdem? No, se vyplatí daleko víc tábor nájezdníků. Ta nevýhoda je tam jaká ovšem. Přijde, že je tam méně nevýhod a víc výhod. 50% pohybu, no. A nevím, jestli se s ním právě vydat. Kolik potřebu na přepadový? 25% pohybu, ok. Že bychom se vydali. To je blbost. Otázka, jestli tahle armáda přemůže tu armádu jeho samotná. Obávám se, že možná ne. Tahle armáda bohužel sama o sobě neudělá žádný zázračný ztráty tomu. Takže to je na prd. Oni mě štve, že nemají žádný skrytý to. To přepadový postavení je skrytý, no. Teoreticky on šel kam? On šel až sem někam. Tady se skryl. To znamená, nemusel by se dostat asi ani sem. Tak. Uvidíme. Měl být někde tady. Jo. Tak. Přepadení. Vyšlo nám přepadení. Utočíme na zimního zuba. Bude úžasný, jak vypadá přepadení tady v tomhle DLCčku. Přijde, že v každém DLCčku vypadá přepadení trošku jinak. Tady to vypadá, že by to mohlo být zajímavý. No. Kopíníci budou mít obrovskou teda práci s těma s trolama. To bude masakr trošku. To má málo kopíníků v téhle armádě, to je škoda. Ale oni by je měli zvládnout snad. Asi alokujeme nějaký lovce. Přepneme je na útok zblízka čistě a půjdou taky na troly. Pěchota si poradí s pěchotou. Nevím, jestli Wulfric dá troga. To asi nedá, rozhodně ne sám, že by mu pomohla tady elitní jednotka, no elitní, no, hodnost jedna, marderských berserkrů, nevím teda, kdo pak půjde proti šampionům, asi druhá jednotka berserkrů. Vozataj s ledovými vlky
popálení mrazem, výhoda proti pěchotě. Ten vozataj by mohl trošku podsuchat... ty... Hodnost jednotky 7. To je zlatý! What the fuck? OK. Oh, 9. Sakra. Shit. Tak nic. To by mohl podsuchat ty jejich lovce, nebo ty lovce a co dál. Naši vlci, kožení vlci proti jejich psům. Co mají za nevýhodu? Slabá proti zbroji, no my stejně nemáme nikoho se zbrojí. Jdeme na to, bude sranda. Bude těsnej boj tohle. Bude fakt... Na těsno. No, já jsem to říkal ve videu s elfama, nevím, že asi samozřejmě většina z vás nekouká na všechno, jak tak vidím z toho podílu těch zhlídnutí. Takže v minulém dílu jsem zkoušel tu bitvu trošku jinak. A jako líbí se mi to, chtěl bych to takhle udělat. Problém je, že jak jsem měl teďka dlouhou pauzu, tak vzhledem k tomu, že to je takový časově náročnější to nějak jako sestříhat, dát dohromady, vymyslet a blablabla, tak toho teďka asi zanechám. Uvidím, jestli se k tomu vrátím třeba právě s Warhammerem 2 a s první sérií z téhle hry za Skaveny, protože teďka spíš chci popohnat tyhle další série nebo tyhle ty už rozjetý série jako elfové a norská, abych se s nima někam dostal, případně elfy dokončil a udělal tak prostor pro další jiný série a hry. Takže teďka očekávejte zase klasickou normální bitvu, kdy budete se dívat a kochat tím, jak já to neumím. Tak, bychom mohli vytvořit nějaký sandwich tady. Problém je, že na sandwich tu nemáme dostatek prostoru. Simple creatures. Simple creatures. Tak. Vy, pánové... Ne, jo, vy jo, ale zapnout režim zblízka. Přemýšlím, jestli spíš nedá ten jeden regiment semhle. Že oni se tady tak blbě vlezou, že to je tak na prd. Nevadí, takhle to uděláme. Dobře, to by šlo. Tady jsou šampioni samozřejmě, to znamená Wulfric. Wulfric sešle loď, která půjde asi takhle, tímhle směrem. Tak. Rozestavíme jednotky podél. Jo, taky chci vidět hromady mrtvých, ale hromady mrtvých nepřátel, pánové. Myslím, že když je skřípneme z obou stran, oni nějak mají postih, že jo? Co to bylo? Byl zajímavý zvuk. Že když jsou obklíčení, jakoby. Takže to by nebylo špatný. Já se obávám, že my asi úplně nebudeme mít, vzhledem tomu, že to je bitva 20 na 20, tak asi nemáme úplně dostatek regimentů na podobný srandy. On to je střelecká jednotka, kterou bych ale poslal spíš teďka na blízkost. No, myslíte, že se rozjede?
Jo, my máme tady ještě jednotky, dobrý. Tak, dáme to sem, hlec. Vy jste kde? Vy jste tady. Jsou sekerníci, to jsou se štítama všechno jednotky, tam nemá cenu po nich házet příliš oštěpy. Tady na ty berserkry asi bychom mohli... Ty bychom mohli zaházet... Oštěpy, výborně. A... Echo mohli uzamknout tyhle ty pesany tady. Zautočit na ně tak, aby... Tak, aby nemohli se někam dostat. To je strašný masakr a... Zapauzujem to, protože potřebuji v rychlosti vydat rozkazy. Jo, ten člun hnedka nevyvoláme, což mě nedošlo. A samozřejmě útok. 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 Tady to bude zajímavější asi. To bude sranda. Všichni mají své rozkazy. A my se myslím, že můžeme začít kochat asi. Tady tímhle s tím, ale mě nemůže se kochat příliš dlouho, protože Wulfric to tam nedá, teda proti Trogovi. To jsem si naprosto jasnej. Charge! Skřípněte je! Ty vole, tady masakry, nikdo neví, kdo je čí. Všichni spolu masakrujou se. Kde je Wulfric? Tady je Wulfric. Wow. Dva regimenty berserkerů proti jednomu regimentu šampionů. Přepněte. Zautočte. Výborně, pomožte tady, pomožte tady. Vy pomožte tady. Wow. Wow, ta jízda. Ty kráso, ta jízda hnedka dostala na frak. No, ten Wulfric toho nedává, to je špatný. Je špatný. Jezdectvo, jezdectvo. Jedem, jedem, jedem. Ty vole, tady dostávají na frak od trolů. Sformujte se, sformujte se! Jelejte, jelejte, jelejte. Oh shit. Na ně, na ně, na ně, na ně. Na ně! Charge! Otočit! Charge! Oh, Wulfric! What the fuck? Ten šel ze sta na nulu. What the hell? Yes, Lord. Give us strategy. Yes. Naše jediná možnost je zničit celou jeho armádu, nemůžeme bojovat proti tomu hrdinovi. To je naprosto marný. Nemáme Wulfrica. Tady zdrhá. Náš hrdina je lehce nepoužitelný v tomhle ohledu.
Pojďte, vraťte se, musíme se tady sformovat. Trolové, přicházej, přicházej, trolové! Zautočte! Zautočte na ně! My máme celý regiment nezraněný. Zpět, kašlete na ně. Kde máme ty psy? Psi jsou už v prkínku. Vůz tady máme. Vůz je důležitý teďka. Vůz může zničit jejich oštěpaře. Tak. Vy se stáhněte. Maradeři to přeberou. Vy běžte pálit na ně oštěpy. Vy běžte na ně. Kde je Wulfric? Wulfric je tady. Wulfric ani nic neseslal. Jen jsem zvědavý jak... Shit. Udržujte distanční režim. Palte. Vy se otočte. Tak. Zpět. Zpět. Vy zautočte na tyhle ty troly. Oh, fuck. Tak. Kde máme vůz? Vůz se nesmí dostat k hrdinovi. Jejich. Tady máme celý regiment, sakra. Wulfriku, pryč! Zpět. Sem. Wow, ne. Vy pryč. Protože... to jsou jejich jednotky. Dobrý, musíme sformovat nějak ty naše jednotky tady. Už nemáme munici. Zautočte na ně. Tak. A zautočte. Pryč odsaď, sakra. To jejich hrdinu nezabijeme. Ten vůz potřeboval munici. Trolové, zdrháme. Pal. Nesmí dostat náš vůz. Náš vůz je esenciální teďka. Zpět, formujte se, držte se u sebe všichni. Tyhle, on se jich nepustí, ten parchant jeden. Máme ještě nějaké jednotky, tady jsou ještě trolové. To je skoro, jsou oštěpaři, už dojde munice za chvilku. Oni jsou unavení, Ještě. Sformovat všichni. Vy máte ještě munici. Oni mají plnou munici! Udržíte distanční režim od něho a zasypte ho oštěpama. Co to je tohle? Vy máte taky munici. Palte na tyhle ty šmejdy. Je vyčerpaný už. Obětujeme marodery. Oh shit. Charge! Všiml si jich. Pojďte. Palte na něho. Už tady zbývá jenom poslední
trolové. Fuck. Zdrhaj! Tak jo. Dělejte. Seskupte se. Na nás jdou ty trolové, ty vyjdou tady z lesa, tady postavíme trošku armádu. Teď se musíme postavit tomu jejich hrdinovi, protože ten jim to může víceméně vyhrát i. Aděj! To asi nedáme. Ach jo. Všichni... Wulfric asi ne, ale... Ale musíme zastavit. Ten tam nesmí projít. Takhle. Jinak to je všechno, ne? Jo, počkej, tady máme ještě tyhle ty. Palte, oni nemají munici, udržíte distanční režim, to je v klidu. To je jeho. Wulfric s 226 HPčka má, jaksi nemůže moc nic dělat. Protože by zemřel. Zapte ty troly! Vítězství je na dosah ruky. Ty vole. Žeňte ho, zapte ho. Musíte ho zabít. Kolik má HPček? 2000. Všichni! No, počkej, ale zblízka nestřílejte, protože tam jsou naši. Ty jo, jak to byla bitva. To byla dobrá bitva. Můžete jako... Tak, od Bennyho Hilla, ty jo. To je bestie, tyhle, taký kladivo. Se nedivím, že nás kosil po tuctech. Jednou švihnul a půlka regimentu v háji. Trošku zrychlíme, uvidíme, jestli ho budeme schopni dostat, kde je hranice. Tyhle, to máš cestu daleko, chlapče. To máš docela daleko. To ti jako nezávidím. Aj. Trolové, zdrhaj. Je zabit! Yes! Pirhovo vítězství vůbec nevadí. Aspoň budu mít velký příjmy teďka. Největší nepřítel byl poražen. Končíme bitvu. Nádherné vítězství. Armáda by měla být rozmetána snad. A pokud nebude rozmetána, tak pospojujeme všechno, co se dá pospojovat. Nepospojujeme. Vyrazíme s tím, jak se jmenuje, Strykar. S tím vyrazíme. A ten je dorazí. Takže... Jo, to by mohlo takhle fungovat, to by takhle mohlo jít. 135, ty oštěpaři, ty kráso, 103. Wulfric jenom jednoho. Asi v případě, že je hrdina, že hrdinové jsou takhle jakoby od sebe výrazně, co se síly týče, tak zřejmě nemá cenu úplně s tím hrdinou útočit na druhého hrdinu a spíš udělat co největší paseků v řadách nepřátelské pěchoty. A pak si teda pokusit toho nepřátelského hrdinu nějak jako domasakrovat. Ale takhle teda by to asi nešlo příště do budoucna. Koukám, že ani teď, ani v novém DLC, ani v nějakém čtvrtém DLC, nebo v kolikátý to vlastně už je, nebyla Sega Creative Assembly schopni jaksi opravit nahrávání té hry
po bitvě, kdy prostě to trvá, tyhle, 5 minut, než se to nahraje. Já úplně nechci ještě končit to video, protože chci se podívat na to, co se stane. Tak to asi střihneme. No, po dlouhém a úmorném čekání jsme zpátky. 3116, to je krása. Další úroveň. Doplníme, zatročíme zajatce, doplníme to. Tak. Stáváme úkol. Zařaď v počtu 4 aspoň jeden z těchto druhů jednotek psovi surovci. Mardoši Berserkři, Mardoši Berserkři. 4 Berserkři, jo, tak to nebude problém, si myslím. Jo, takhle, oni mu zbyli všichni ty trolové. Ty jo, tak ona to je docela ještě silná armáda, ale. Kde jsou hranice naší? To jen tak nezničím teďka, to nedorazím úplně. Vylečíme. Co jsem to chtěl? Tohle jsem chtěl. Jo. Docela se to hodí. Docela se to hodí. Docela dost. Co s tebou, ty ostryka retrhači? Já budu muset asi spojovat. Nenče koho s kým? Where's my next quarry? The eternal challenger. No escape. Tak. Ty Berserkry to chce spojit, protože... Tak ty vole, on má 3 a 1 a je to zpátky na 1? What the fuck? Jak tohle funguje? Ta hodnost, to počítání, to by mě teda zajímalo opravdu. Mě teda opravdu, ale opravdu zajímalo, protože takhle to asi nefunguje. Tady jsem spojením dvou neskušených jednotek získal jednu zkušenou jednotku. A tady spojím jednotky s třetí hodností, s jednotkou první hodnosti jsem získal jednotku první hodnosti. What the fuck. No je fakt, že těch bylo jenom 7, no tak asi, no to je to fakt, že jich bylo málo. Ale to je jako jo, ta první zkušenost tamhle nahoře, když se podíváte, tak to je, ne, tak je tam strašně málo. Naverbujeme určitě kopíníky. Tři regimenty teďka. Dobrý, já si myslím, že tohle může být pro tuhle epizodu všechno. A to je zase brutálně dlouhá epizoda. Já co budu muset udělat teďka v následujících x týdnech a měsících je to, že budu muset držet ty epizody zkrátka, protože moje uploadovací rychlost je výrazně menší než byla a to z původních 90 megabitů, co jsem měl, je to na 5 megabitech nebo spíš na 4 megabitech, protože jsem změnil providera vzhledem k tomu, že jsem se přestěhoval, takže nahrávání netrvá už jako nahrávání na YouTube netrvá už nějakých 5 minut, ale trvá to 2 hodiny, jo, toho videa, protože ten soubor má nějakých 5 giga většinou, tohle to bude mít přes 6 giga třeba tohle to video a což si jaksi nemůžu dovolit a blblo by to s nějakým harmonogramem vydávání, nahrávání a vydává a vlastně jakoby vypouštění těch videí. Takže budu muset nějak vymyslet, asi to budu držet do 30 minut ty videa, což mi pomůže nějak jakoby pravidelně ty díly vydávat. Tak, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Outlaw Warhammer z našeho Let's Play za Norsku a my se uvidíme jako vždy někdy příště. Tak čau.